Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na to, jak udělat orbitu s dronem. Já používám DJI Mini 2. Nejdříve je potřeba dbát na bezpečnost, takže doporučuji začít se to učit buď to ve vyšší výšce, než jsou okolní překážky, anebo po případě v místě, kde nejsou v podstatě žádné překážky. Ještě je potřeba si na začátku nastavit výšku bodu návratu domů, nebo do výchozí pozice, kde startujeme. Já to mám nastavený vždycky na maximální výšku, abych měl jistotu, že vlastně do ničeho ten dron nenarazí. A už to nebudu nějak zvlášť okecávat a půjdeme se na to podívat. Nejprve se dostanu do bezpečné výšky, abych nemohl narazit do žádných okolních objektů. Potom, co jsme se dostali do bezpečné výšky, si dáme do středu objekt, který chceme natáčet. Já tady mám teďka tady tu skalku. A orbitu uděláme tak, že vlastně teďka na pravou stranu, tím, že budu držet ty páčky směrem od sebe. Je to jakoby hodně na cit. Takže takhle dám ty páčky od sebe. A už se ta orbita provádí. Vždycky je potřeba dávat si pozor, aby nikde nebyly fakt žádné překážky, aby nebylo to riziko. Tak, když budu chtěl udělat orbitu na druhou stranu, tak se to vlastně provádí obráceným postupem, že se ty páčky dají jakoby směrem k sobě. Tam mě osobně přijde o trochu těžší a jako vidíme, jestli se mi to teďka povede. Zatím to vypadá docela dobře, když se to možná trošičku vyjelo, ale hold, všechno se, čas a cvik. No, teď mě to zákonitě ujelo. No, tak se zase přiblížím. To je skalce. Nějak si to srovnám. Jináč, když vlastně co dělá tu orbitu, tak to fakt musí být jakoby přesně na cit, protože když pohnu páčkou na jednu stranu víc, tak se to prostě vždycky vychýlí. Nesmí se to dávat nahoru, nesmí se to dávat dolů, ze šikma, prostě nějak jinak. Nebo to prostě, aby to bylo vždycky jakoby ty pohyby vodorovně. Když bych to dával tady tu páčku třeba ze šikma nahoru nebo dolů, tak už by se to podobalo víc spirále. Tak si to ukážeme ještě jednou, teďka schválně udělám chybu, že to přeženu tady na té pravé páčce. Takže a teď to schválně přeženu a ono to, že ani to nevypadá zase tak zle, ale budu se jakoby vzdalovat od toho hodně. Tak teď to přeženu na druhé straně, co to udělá, abyste viděli. Takže teďka to přeženu schválně na druhou a začne se to vlastně takhle jako motat. Takže to je ještě horší varianta, takže takhle určitě ne. Teď si ukážeme chyby ještě, když bych tu orbitu dělal na druhou stranu úplně. Tak. Takže teďka páčky k sobě. A přeženu to tady. A už mě to ulítává. Tak teď se vrátím. Zkusím to zase a přeženu to tady na tom. A to je teda mnohem horší, když to začne ulítávat, tak ono to vypadá dobře, ale tady tenhle ten pohyb je, no prostě to vidíte, že to nestojí za nic. Ještě chci zmínit, že je ještě jedna varianta, jak dělat orbitu, a to vlastně pomocí funkce, která je obsažena v aplikaci DJI Fly. A jsou to ty quick shoty, takže to se dělá následovně, tady si vyberu nastavení,
dám quick shot, vyberu si tady orbitu. Tak. A teďka si musím označit objekt, který chci, okolo kterého chci lítat, takže vyberu tady tu skálu. A můžu si vybrat, jestli chci doprava nebo doleva, tak já dám tady doprava a dám start. 3, 2, 1. A orbita se provede automaticky. Nicméně je potřeba vždycky dávat pozor, aby to do ničeho nenarazilo. Já jsem teďka v dostatečné výšce, takže by se nemělo nic stát. Ale je potřeba si to hlídat. Ještě chci zmínit, že nevýhoda tady té orbity je ta, že je to takový rychlejší a někdy se může stát, že je prostě víc rozmazaný obraz. Není to vlastně jakoby rukou nacit, že si to člověk letí takovou rychlostí, jakou chce on. Ale pro začátečníky, pokud si pohlídají, že do ničeho nenarazí, tak je tady to určitě mnohem lepší a jednodušší. Tak a hotovo. A když bych to chtěl udělat na druhou stranu, tak zase označím objekt. Tady kliknu na šipku, na druhou stranu a dám start. 3, 2, 1. A orbita se zase provede automaticky. Důležité je zmínit, jak tu orbitu přerušit, když pozorujeme třeba nějaký objekt, aby nedošlo ke kolizi. Takže to si ukážeme taky. Takže označíme si objekt, jakým směrem a dáme start. 3, 2, 1. Tak. A když bychom teď čirou náhodou měli pocit, že se blížíme k nějakému objektu, tak vlastně tady na ovladači akorát dáme tady tu pauzu a ono se to, tady to háčko s tou pauzou a ono se to stopne. Druhá varianta je, že tak já zase označím objekt, dám start. 3, 2, 1. Tak. Další varianta je, že vlastně můžu zmáčknout tady ten křížek a zastaví se to. No to by bylo tak všechno tady ten quickshotům. Samozřejmě je jich tam víc. Můžeme se taky ještě ukázat na výběr, že tady drony, raketa, kruh a spirála. Ale v dnešním videu se probírá čistě jenom tu orbitu, takže to třeba jindy. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno, díky za váš čas, díky za zhlédnutí a mějte se hezky.